Akce. Takže můžem? Můžem. Tak jdem. Dobrý den, vítáme vás v pořadu Tigrid. Takže nacházíme se na rohu Václavského náměstí a Vodičkovy ulici. Zde směrujeme ke galerii Myšák. Právě tudy chodil Roman Janoušek do práce. Roman Janoušek, když tudy šel naposledy do své práce, ještě vůbec netušil, Pěšky. že najde ve své kanceláři štěnici. Roman Janoušek odvezl z kanceláře. Takto mu lezli černí broučci. Roman Janoušek není žádný amatér, takže po obhlédnutí bližším těchto broučků samozřejmě okamžitě zjistil, že se jedná o štěnice. Je to tak. Takže pojďme se teď podívat, kudy chodil Roman Janoušek do své kanceláře. Jezdil. Podíváme se zblízka i na ty jeho štěnice. Takže prosím tě. Štěnice. Ano? Pojď. Počkej, tady budou nějaké štěnice. Ano, zde si Roman Janoušek kupoval zmrzlinu. A jdeme dál. Pokračujeme tedy kolem tramvajové zastávky Vodičková. A zde vidíte vstup do metra. Ano, tudy mohl, vážení diváci, Roman Janoušek vystupovat z metra. Otázka ovšem je, jestli Roman Janoušek někdy v metru byl a někdy metrem jde. Mají se rádi. Pokračujeme. Já už tam nejsem, chodí ty, co strašně daleko. Ale víme všichni, kde si byl Roman Janoušek. Ukaž na ty stopy. Ano, Ukaž na ty stopy. Ano, zde vidíte stopy Romana Janouška. My jdeme ve stopách Romana Janouška do jeho kanceláře. Ano, a tento chodník bude jednou vydlážděný hvězdami, jako je Hollywood Boulevard, na kterém budou otisky rukou Romana Janouška, otisky jeho prstů. Už jsou tady, vážení. Jsou zde, my je ještě nevidíme. Ale jo, jsou tady. Ano, a duš. Tento Weigl, prosím, to je Weigl odhozený Romanem Janouškem. Zde vidíte, že on spěchal do své kanceláře natolik, že ani nedokouřil. Je to tak. Neboť už na něj čekalo komando. Nedokouřený. Podíváme se ještě jako značku Roman Janoušek kouřil Marlboro, takže je to pravý muž, ano. Je to western. Takže zde se můžete na vlastní oči přesvědčit, že kancelář Roman Janoušek skutečně existuje. Pozor, vlak. A že to není jen mýtus nebo legenda a že to není jen smyšlené. Ano, celá tato kauza je skutečně pravda. Přesvědčíme se zde v galerii Myšák.